No tak první reakce moje byla zamítavá, když mě kdysi dávno, asi bych to odhadoval před rokem a možná víc. Nejdřív mě vlastně oslovil Jarda, režisér na natáčení Blaníka, který ho dělal s náma. Tak já jsem nejdřív jako, že půjdu a pak, že zase nepůjdu a prostě se mi tak obecně se mi moc do takových pořadů nechce. Ale nakonec jsem odolal vytrvalosti vaší paní producentky, myslím. A jsem tady. No, tak určitě se mě bude ptát na kancelář Blaník a pak asi na spoustu jiných věcí. No, já jsem si ho dal takhle do podpaždí, protože jsem byl nervózní a oni po mně chtěli rozhovor a já jsem si takhle... Já jsem dostal manžetový knoflíky a teď jsem si ty knoflíky chtěl dát do kapsičky od saka a prostě jak jsem byl nervózní, tak jsem si dal do podpaždí ten jehlan a prostě ono to vyjelo, že jo. Opravdu to nebylo připravené, jak se domnívali někteří novináři. Tak a bylo mi to opravdu i líto, že se to takhle rozflákalo, ale nedá se nic dělat. Skončil doma. Doma je teďko není vlastně vystavený, protože jsem ho někomu ukazoval, tak jsem ho měl sebou. Jo, že jsme ho dávali do kanceláře Blaník, tak jsme si ho tam dali jakože tak úplně jako do druhého plánu, tak ještě jsem ho nevybalil znovu. Docela se těším.